Tak zdravím. Teď jsem se přesunul tadyhle k cestě. Začal jsem tady dělat polomy. Tadyhle jsem posral nahrávání, vůbec to nebylo vidět, tak jsem to hned vymazal, bylo to proti sluníčku. Mám tady asi 4 stromy, zatím 4, protože tyhle ty jsou trošku nahlý, ani bych je možná brát nemusel, ale je v tom už brouk. Tadyhle už je to hodně vidět. A potom se přesunu. Jestli to bude vidět. Tak, tamhle tím směrem je takhle kůrovcový kolo. Tam to budu házet docela na plác, tam to ještě není zasázený. Zbývá tam něco dovyklidit, takže tam by to mělo být dobrý. Tyhle ty stromy, jedná se tadyhle o ten a tenhle ten. Ty jsou trochu nahlí do směru pádu, ale jsou nahlí i ode mě doleva. Takže já je začnu řezat z levé strany, abych je dostal takhle tadyhle, jakoby nad ten dub. Nevím teda, jak to bude vidět. Proti tomu sluníčku mi to tady vychází přímo do směru. Jo. To je vodo. Tak jo, no. Když vidím, jak to tady vypadá, tak pravděpodobně bude tady těch stromů ještě 10. Uvidím teda, jak budou vypadat další. Vemu zatím tadyhle ten, u kterého to bylo nejblíž.
tady dost hnilý. Snažím se to dávat do jednoho místa, jak ležel ten polom. Tadle paseka, ta už je vyklizená, takže tam se bude sázet. A chlapi od vyvážečky to mají radši, když je toho víc pohromadě, nemusí tolik pojíždět. Jít trošičku nalevo. Tak, tímhle smrkem se s váma rozloučím. On se takhle nezdá, nevím, jestli to bude vidět, ale ten by měl padnout sám. Takže do stejného místa. Vám přeju hezký víkend. A taky nějaký odpočinek. Tak ještě mi to nedá a natočím hned tadyhle ten krajovej, je dost nahlej jakoby nahoru doleva a potřebuju ho předimenzovat napravo, aby mi nezničil ten dub. Tady našteluju.
Tak. Ještě malinko. Nemůžu moc řezat. Paráda. Jsem spokojený.